Vzpomínám si, že zhruba před tím rokem řada z těch odpovědí byla ve smyslu testujeme, pilotujeme, ladíme, pustíme do světa. Řada vašich komentářů byla ve smyslu očekávání, nebo často se tam objevoval budoucí čas. No a tím směrem jde druhá otázka, v jakém stavu je aplikace MyAge, která před rokem byla ve stavu, já bych řekl, testovacím a zkušebním. No, to je třeba terminologicky vysvětlit, protože když se bavíme o aplikaci MyAge, tak aplikace MyAge jako s tímto názvem neexistuje, ale v podstatě ten proces, kterému jsme se víc jak ten rok věnovali, vyústil mimo jiné i v to, že v rámci marketingové strategie, marketingové komunikace bylo to, co bylo v rámci těch prvních testů jako MyAge přejmenováno na aplikaci Elonga, takže pokud jsou dál nějaké dotazy směrem k MyAge, tak já budu odpovídat za aplikaci Elonga, protože celý ten princip zůstal, byl výrazným způsobem posunut, ale došlo vlastně k rebrandingu celého tohoto řešení. A ano, věnovali jsme se tomu extra intenzivně celý rok a dneska můžu říct, že systém Elonga, asi se dostaneme k tomu, z čeho se skládá, byl uveden na trh v polovině nebo koncem listopadu 2023, tak dneska jsme ve fázi asi 3měsíčního provozu plus minus nějaké dny a můžeme hodnotit ten jeho vstup na trh a ten hodnotíme jako nesmírně úspěšný. Asi kdo se trochu kolem MySasy točí, tak zaregistroval i v médiích a na sítích a tak dále, jakoby nějaké ohlasy. Ten systém vyvolal veliký ohlas a v tom, jako kdybychom hodnotili první měsíci na trhu, tak veliký úspěch.